Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 14. dubna 2020 a já vás vítám u Bleskových zpráv ze studia Kladno. V první části se podíváme na koronavirový svět očima Petra Robejška. Český politolog, ekonom, komentátor a publicista Petr Robejšek se ve svém dnešním příspěvku na sociální síti věnoval číslům, která ukazují oběti nového koronaviru. Novinářům vzkazuje, aby provedli jednoduchou početní operaci a srovnali absolutní čísla s počtem obyvatel. Robejšek uvádí, že naše veřejnost je plně informována o absolutních počtech nakažených a zemřelých s COVID-19 a čím větší číslo, tím tučnější nadpis píše. Uvádí také oblíbený titulek, který často vídá. Dle něj se jedná o uvozovkách. USA mají nejvíce nakažených koronavirem na světě. Podle něj je pak v textu s takovým nadpisem uvedeno například: počet mrtvých s koronavirem v USA v sobotu překročil množství zemřelých v Itálii. Univerzita Johns Hopkins uvádí, že je ve Spojených státech aktuálně 19 701 zemřelých, zatímco v Itálii 19 468. On sám uvedl, že tato čísla jsou v textu použita jen jako databáze pro to, co americký prezident Donald Trump pokazil během pandemie. Ve svém příspěvku dal Robejšek také radu novinářům. Cituji, možná teď sdělím mistrům ostrého pera a objektivního pohledu něco nového, ale zdá se mi, že to potřebují. Takže, milí novináři či novinářky, proveďte jednoduchou početní operaci a srovnejte absolutní čísla s počtem obyvatelstva, napsal. Dále vysvětluje, že pakliže se vezmou údaje z univerzity Johns Hopkins z neděle 12.4.2020 a člověk se podívá na údaje o počtu obyvatel jednotlivých zemí, zde Robejšek zmiňuje údaje z Wikipedie, pak se získá úplně jiný pohled na věc. Ve svém příspěvku napsal i čísla, která ukazují, kolik občanů tak připadá na jednu oběť koronaviru. Ve Španělsku je to dle něj 2750, v Itálii 3090, ve Francii 4765, ve Velké Británii 6380, ve Švédsku pak 11500, v USA 16000, Rakousku 25425, Německu 28250 a v Česku 77000. Tohle srovnání mezi Itálií a USA dopadá trochu jinak, než to sugerují palcové titulky. A já jsem rád, že se mohl přispět k osvětě, dodal závěrem. Co se týče univerzity Johns Hopkins, pak za zmínku stojí, že upravila a zkonkretizovala dříve publikovaná data ohledně počtu nakažených ve světě. Dříve se totiž na jejich webu objevila informace, že počet nakažených novým koronavirem přesáhl 2 miliony a zastavil se na čísle 2 miliony 19320. Tato čísla byla na webu dostupná po dobu 2 hodin. Univerzita pak informaci upravila a podle posledních zveřejněných informací je nakažený 1 924 878. V další zprávě se podíváme na komentář ministra zahraničí Ruské federace Sergeje Lavrova. Kroky Prahy související s odstraněním památníku Koněva jsou v rozporu s dvoustrannými dohodami s Ruskem. Pražské úřady demontáží památníku maršála Ivana Koněva podryly dohody, které jsou základem vztahů Ruska a Česka. Jejich kroky nelze označit jinak než za cynické, pobuřující, uvedl ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov. Činy těchto úřadů Prahy lze jen těžko označit za jiné než za cynické a pobuřující, jsou v rozporu s dohodou, kterou jsme podepsali s Českou republikou, která vstoupila v platnost v roce 1993, obsahuje povinnosti zajistit ochranu vojenských památek, pomníků, povinnosti o ně pečovat, zajistit k nim přístup, prohlášení českých úřadů o tom, že ustanovení této dohody nebyla porušena, jsou samozřejmě
lstivá, řekl Lavrov během rozhovoru ve formátu videokonference. Stejně tak byly podkopány dohody, které leží v základu našich vztahů během posledních 30 let. Přesvědčují nás, že tento památník byl obecním majetkem. My ale víme, že to tak není. Před demontáží byl památník v republikovém registru jako pamětní objekt a vycházíme z toho, že otázka se může vyřešit pouze v souladu s ustanovením dohody z roku 1993, kterou jsem zmínil, zdůraznil ruský ministr zahraničí. Lavrov také poukázal na jisté rodinné vztahy iniciátora odstranění pomníku v Praze Ondřeje Koláře. Ruský ministr sdělil, že otec Koláře byl českým velvyslancem v USA. Kromě toho je spojen i s americkou poradenskou společností, která pro české vedoucí představitele města připravovala odůvodnění na odstranění sochy. Ukázal se velmi zajímavý detail, jak víte, rozhodnutí o odstranění přijali úřady Prahy 6, v jejich čele stojí pan Kolář a otec tady toho pana Koláře byl zaměstnancem ministerstva zahraničí v Česku, velvyslancem v USA a Rusku a nyní pracuje jako poradce americké poradenské společnosti, která pro české úřady připravila závěry ohledně odůvodnění odstranění památníku. Myslím, že tento detail je zajímavý. My se budeme ale domáhat úplného plnění povinností českých kolegů na základě smlouvy z roku 1993 a opravdu doufáme, že si jsou vědomi rizik dalšího prohlubování této situace. Pomník maršála Koněva byl v Praze postaven v roce 1980 a to z iniciativy městských úřadů. Stalo se tak u 35. výročí osvobození města od nacistů jednotkami 1. ukrajinského frontu, v jehož čele byl právě maršál Koněv. Tento památník však dlouhou dobu čelil řadě útoků. Socha slavného vojevůdce, která donedávna stála na náměstí Interbrigády v pražské Bubenči, byla opakovaně poškozována poté, co 21. srpna 2019 vandalové polili památník barvou. Vedení městské části začalo hledat cestu, jak se pomníku zbavit. Socha byla odstraněna 3. dubna tohoto roku. Kolář k odstranění sochy využil nouzového stavu, aby se vyhnul protestům v uvozovkách prepodivných lidí z pravicové i levicové spodiny. Socha zamířila do depozitáře a následně poputuje do Muzea paměti 20. století, jehož vybudování chystá hlavní město. Uvádí se, že by ji měl nahradit památník osvoboditelů Prahy. Podle starosty Prahy 6 Ondřej Kolářek není socha ani válečným hrobem, ani není pod ochranou mezinárodního práva. Na celou věc ale v zápětí zareagovalo Rusko. To avizovalo, že incident nenechá bez reakce. Na české ministerstvo zahraničí tak zamířila protestní nota. Ještě se podíváme do koronavirového světa. Přehnaná imunitní reakce. Proč mohou mladí a zdraví lidé taky zemřít na koronavirus? Epidemiolog Zoran Radovanovič vysvětluje, že i lidé, kteří nespadají do rizikové skupiny, to znamená, že nespadají do kategorie vysokého věku a nemají chronické, zejména plicní nemoci, mohou v boji proti koronaviru prohrát. Příčinou může být neadekvátní reakce imunitního systému. Podle jeho slov, stejně jako u chřipky či jiné bakteriální nebo virové infekce, mohou být důsledky koronaviru fatální pro každého člověka, pro mladého a zdravého. Epidemiolog zdůrazňuje, že taková pravděpodobnost naštěstí není vysoká. Smrtelné případy mezi takovými pacienty se neobjevují tak často. Někdy se stává, že imunita vyvolává přehnanou reakci. Ze stejného důvodu umírali mladí v roce 1918 během španělské chřipky. Tehdy umírali lidé hromadně a bylo mezi nimi velké množství mladých. Reakce na patogen u nich byla přehnaně bouřlivá. V současné situaci s COVID-19 je u starších lidí nebezpečí vyvoláno tím, že je jejich imunitní systém oslaben. U mladých a
zdravých může imunita jednoduše neadekvátně zareagovat. Imunitní buňky se hromadí v plicích, produkty jejich životaschopnosti cytokiny zvyšují propustnost ochranné stěny plicních váčků a tak se v plicích hromadí tekutina, takže se s ní člověk může jednoduše udusit, vysvětluje. Připomíná, jaká byla úmrtnost na těžký akutní respirační syndrom SARS v roce 2003. Úmrtnost byla kolem 9%, u starších lidí se blížila k 50%. V této souvislosti tvrdí, že někdy může i jeden virus způsobit smrt zdravého člověka. Pokud má člověk ještě další nemoci, pak je riziko úmrtí samozřejmě vyšší. Prognóza je horší, pokud se vyskytnou přidružené zdravotní problémy. To platí zejména pro respirační onemocnění, chronická obstrukční plicní onemocnění, astma a chronickou bronchitidu a také srdeční choroby. Virus totiž způsobuje další zátěž na srdce. Ukázalo se, že nadváha je také rizikovým faktorem. Stejně tak i diabetes uvedl s tím, že starší lidé automaticky spadají do rizikové skupiny. Radovanovič vysvětluje, že přehnaná imunitní reakce se nazývá cytokinová bouře. Produkty, které jsou produkovány bílými krvinkami, se hromadí a způsobují poškození organismu, jsou spojeny s tím, že imunitní systém reaguje příliš bouřlivě, neadekvátně bouřlivě. Epidemiolog tvrdí, že pokud jde o léčbu lidí, kteří mají pozitivní test na koronavirus, ale nemají chronická onemocnění a nespadají kvůli věku do rizikových skupin, musí být umístěni do nemocnice a jejich stav musí být pečlivě sledován, protože nemáme lék. Člověku nemůžeme dát nic na to, aby se z koronaviru vyléčil. Stejně jako kdekoliv na světě se léky předepisují pacientům v případě zhoršení stavu. Čekáme a reagujeme v případě potřeby, jedná se o takzvanou symptomatickou léčbu. Léky se jim vybírají podle vyvíjejících se příznaků. Pokud pacienta bolí hlava, pak mu je podáván lék proti bolesti hlavy. Pokud má vysokou teplotu, snaží se ji srazit. Ale co se mě týče, pak vždy říkám, že je lepší teplotu nesrážet. Člověku je z ní sice špatně, ale viru ještě hůř, myslí si Radovanovič. Připomíná, že v boji proti koronaviru si nemůžeme dát antibiotika, jako je to v případě onemocnění způsobeného bakteriální infekcí. Podle jeho slov nyní probíhají experimenty s léky proti COVID-19, které jsou přímo určeny na léčbu jiných virů. Jedná se o léky proti HIV, hepatitidě typu C, proti malárii, jejíž původcem není bakterie ani virus, ale parazit. Teď se podíváme na profil doktora Ivana Davida, europoslance, který na něm uvedl velice zajímavé informace. Turecko a Řecko na hraně války. Turecko žádá NATO, aby Řecku zakázalo bránit tureckému námořnictvu v pašování migrantů do Evropské unie a džihadistů a zbraní do Libye. Drzost tureckého prezidenta Recepa Erdogana zřejmě nemá žádné meze. Loni vyhlásila Rada bezpečnosti OSN embargo na vývoz zbraní do Libye. Rezoluce Rady bezpečnosti OSN jsou závazné pro všechny členské státy. Turecké lodě byly opakovaně přistiženy při nelegálním pašování dokonce těžkých zbraní. Do Libye ve vodách kolem Libye provádí námořní blokádu k vynucení embarga lodě pod vlajkou Evropské unie. Počátkem dubna však místo hlídkování lovili migranty a převáželi je na řecký ostrov Kréta. V době, kdy unijní lodi vykládali migranty, vzniklou mezerou proplul konvoj tureckých nákladních lodí doprovázených 8 fregatami tureckého vojenského námořnictva. Jedna fregata raketami zaútočila na pozice libyjské národní armády, vedené polním maršálem Chalifou Haftárem, čímž bylo fakticky ukončeno několika měsíční příměří sjednané OSN. Z ostatních tureckých lodí se v zápětí vylodili tisíce džihadistů ze Sýrie a tureckých vojáků, které Erdogan vyslal na pomoc islamistickým milicím vedeným samozvaným libyjským v uvozovkách premiérem Faizem Sarrajem.
Džihadisté se poté pokusili o útok proražení blokády kolem Tripolisu, v níž je drží libyjská národní armáda. Při útoku islamistům pomáhaly turecké stíhačky F-16. Minulý týden řecké lodi ve svých teritoriálních vodách zadržely další tureckou loď, vezoucí těžké zbraně do Libye. Řecká vláda podle serveru L.gr v sobotu vyhlásila zákaz přeletů přes své území všech letadel směřujících do Libye. Všem lodím mířícím do Libye Řecko zakázalo plavbu ve svých pobřežních vodách. Zákaz je fakticky namířen proti tureckým lodím a vojenským letadlům. Žádné jiné země totiž momentálně neporušují embargo OSN na zbrojní dodávky do Libye. Včera turecká vláda řeckou uzávěru k vynucení rezoluce Rady bezpečnosti OSN označila za námořní pirátství. Mezinárodní navigační příručce Naftex turecké navigační služby varovaly před řeckým loďstvem údajně ohrožujícím civilní plavidla. V závěru oznámení Naftex 20051/20 turecká navigační služba varuje před plavbou kolem řeckých ostrovů s tím, že turecké vojenské námořnictvo a pobřežní stráž připravuje operaci k zajištění volného průjezdu Egejském moři a Středomoří. Řecká vláda na něj podle server pronews.gr reagovala vysláním dalších vojenských plavidel do oblasti. Tentokrát mají podle rozkazu z Ministerstva obrany povoleno v případě narušení pobřežních vod zahájit ostrou palbu. Řecká vláda ve zvláštní depeši zaslané do Ankary varovala, že turecké vojenské lodi mířící do Libye nebo narušující řecké pobřežní vody mohou být řeckým námořnictvem potopeny. Turecko totiž již řadu měsíců provádí vojenské provokace proti Řecku. Turecké vojenské lodi a ponorky soustavně narušují řecké pobřežní vody. Donedávna tak činili v rámci snahy umožnit migrantům průnik do Řecka. V poslední době si přes řecké pobřežní vody zkracují cestu při pašování zbraní do Libye. Řecko a Turecko se nyní pohybují na hraně války. Řecká rozvědka přinesla informaci, že Turci připravují námořní invazi migrantů na řecké ostrovy. Část z nich by dokonce měla být infikována virem COVID-19 s cílem jeho rozšíření na strážce hranic i na civilní obyvatelstvo. V tom případě by migranti byli použiti jako biologická zbraň. Řecké tajné služby navíc získaly informace o tom, že v Turecku probíhá přestavba tankerů na lodě k pašování migrantů. Jeden z tureckých tankerů byl z rozvážení migrantů do Řecka a Itálie usvědčen. Dalšímu z nich řecké loďstvo v neděli znemožnilo plavbu ve svých teritoriálních vodách a nařídilo mu návrat do Turecka. Incident s tankerem obsahujícím zvláštní skrytou kajutu s migranty, který byl vrácen do Turecka, vláda v Ankaře označila za porušení mezinárodního práva. Včera večer turecká vláda požádala NATO, aby přinutilo Řecko umožnit tureckým lodím volnou plavbu kdekoliv v Egejském moři a Středozemním moři, zřejmě včetně řeckých teritoriálních vod. Turecká žádost zaslaná do centrály NATO v Bruselu fakticky znamená, že Turecko požaduje, aby mu NATO umožnilo pašovat migranty do Evropské unie a zbraně do Libye. Členem NATO je kromě Turecka i Řecko. Vážení posluchači, a teď se podíváme na informace od Boženky Weitingerové. Jsou z pondělí 13.4.2020 z nočních hodin. V černobylské zóně se situace s požárem vymkla kontrole. Hoří opuštěné vesnice, oheň se blíží k jaderné elektrárně. Požár vznikl 4. dubna. Zelenský poblahopřál Borisi Johnsonovi k propuštění z nemocnice, kde strávil týden. Nyní je v domácím léčení a úřadu se ujme, až mu to lékaři dovolí. Newyorské sestry požadují, aby je vybavili rouškami. V
pátek před budovou kliniky Sinai West proběhla akce na připomínku zdravotníka, který zemřel v důsledku nedostatečné ochrany před nákazou. Poláci propuštění v západní Evropě mohou připravit Ukrajince o pracovní místa. Polští gastarbeitři se stejně jako Ukrajinci masově vracejí domů ze zahraničí kvůli hromadnému propouštění. Zelenský se rozhodl zachránit svět před koronavirem. Ukrajinský prezident nepřestává udivovat svými prohlášeními a rozhodnutími. Tentokrát vypsal odměnu za vytvoření vakcíny proti koronaviru. COVID-19 ohrožuje Trumpovu budoucnost. Krizová doba zpravidla vede k růstu obliby hlav státu. I u Trumpa tomu tak zpočátku bylo v poslední době, ale jeho obliba začíná klesat. Podle informací rozvědky se Erdogan snaží v Syrii uskutečnit mazaný plán. Specnaz SSO, tedy syrské síly pro speciální operace, zahájili nebezpečnou operaci. Proti asadovští ozbrojenci přicházejí o území a perou se mezi sebou o to, co zbylo. Puškov informoval o tom, jaká role připadne Rusku ve světě. Konec hegemonie USA na světové scéně je nevratný. Planetu bude nejvíce ovlivňovat trojice USA, Čína, Rusko. Velké Británii předpověděli nejpochmurnější koronavirový scénář ze všech evropských zemí. Podle odhadů WHO je ve Velké Británii nakaženo koronavirem téměř 80 000 lidí. Tohle už není příliš optimistická trajektorie, říká expertka o situaci s COVID-19 v Rusku. Zdůraznila, že v boji proti šíření infekce brání nezodpovědnost některých občanů. Virolog odmítl tézy o ještě nebezpečnější mutaci COVID-19. Strategie nového koronaviru jej nutí naopak snižovat virulenci a stávat se méně nebezpečným pro svého nositele. Zasloužilá lékařka ruská Jelena Mališeva potvrdila, že vakcína proti TBC zvyšuje imunitní ochranu před COVID-19, což je dobrá zpráva hlavně pro východní Evropu, včetně bývalé NDR. V Japonsku vynalezli preparát, který potlačuje rozmnožovací schopnost koronaviru. Je schopen zastavit replikaci viru dokonce i při aplikování malých dávek. Koronavirus na Ukrajině nárůst počtu nových pacientů o dalších 10%. Počet úmrtí se blíží 100. Patří vám velký dík, legenda italské estrády Albano poděkoval armádě Ruska. Navždy si budeme pamatovat, co jste učinili pro italský lid. Koronavirus v Rusku 2,5 tisíce nových nemocných za posledních 24 hodin. Koronavirová hrůza v New Yorku. Márnice nezvládají obrovský počet nových úmrtí. K jedné z nemocnic na Manhattanu museli poslat více než 10 chladících vozů pro uložení zemřelých. Irán odložil rozšifrování černých skříněk ze sestřeleného ukrajinského Boeingu na neurčito. Důvodem je, že kvůli opatřením proti šíření koronaviru nemůže být při tomto úkonu tolik lidí, kolik je předepsáno. Na Ukrajině se za posledních 24 hodin nakazilo koronavirem 85 lékařů. Situace ohledně bezpečnosti zdravotnického personálu na Ukrajině je neutěšená. 77-letý Joe Biden byl obviněn ze sexuálního obtěžování v minulosti. Jde sice o minulost, ale problémy pro kandidáta na prezidenta mohou vzniknout právě teď a nikoli zanedbatelné.
Situace se zhoršuje, Putin učinil prohlášení ohledně epidemie koronaviru. Koronavirus v Luganské republice. Ministerstvo zdravotnictví Luganské republiky prohlásilo, že za víkend přibylo dost nových případů nákazy koronavirem. Nebojte se, na koronavirus se neumírá. Lukašenko se postaral o senzaci. Běloruský prezident Aleksandr Lukašenko tvrdí, že Bělorusové neumírají na koronavirovou infekci, ale na chronická onemocnění, jejíž průběh koronavirus komplikuje. Ukrajinské vojáky na frontě kosí nová katastrofa. 8 nakažených steklinou a jeden případ úmrtí. Velitel OOS, dříve ATO, Kravčenko je znepokojen prudkým zvýšením počtu případů stekliny mezi ukrajinskými vojáky. Zločinci se snaží zablokovat stránky pro vydávání elektronických propustek v Moskvě. Připomeňme, že digitální propustky začnou v Moskvě platit od 15. dubna. V Rusku byl vyvinut nový preparát proti koronaviru. Informoval o tom ministr zdravotnictví Michail Muraško na setkání s Vladimírem Putinem. V zájmu získání úvěrové tranše od Mezinárodního měnového fondu je možné schválit i neústavní zákon, říká strana Sluha národa. Všechny strany, kde jsou lidé při smyslech, chápou, že tento zákon není z nejústavnějších, komentoval v rozhovoru s Anatoliem Šariem poslanec Arachamia zákony o bankách a o půdě. Americký vědec srovnal pro časopis The Nation situaci s koronavirem v Rusku a USA. Rusové prožili ve 20. století už tolik nouzových situací, že odolnost je u nich už na genetickém základě. Rusové na rozdíl od Američanů uznávají autoritu vědců. Vyjádřil také naději, že situace s koronavirem povede ke zlepšení vztahů obou zemí. Druhá vlna v Číně učinila neutěšenou prognózu ohledně koronaviru. Jak předpovídají čínští vědci, na podzim se očekává druhá vlna koronaviru, ale už mnohem slabší. Raketový torpédoborec amerického válečného loďstva vplul do Černého moře, informovalo o tom Ruské národní centrum řízení obrany. Lékaři mohou v centru Moskvy bezplatně parkovat své automobily. Seznamy zdravotnických pracovníků byly už předány odboru dopravy. Karanténa kvůli koronaviru může skončit hladomorem, varuje WHO. Ve Světové zdravotnické organizaci varují, že opatření na izolaci v souvislosti s pandemií koronaviru nejsou všude účelné. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv, které v první části byly ze zdroje Sputnik, ve druhé europoslanec dr. Ivan David a třetí informace od Boženky Weitingerové ze zdroje rusvesna.su. Ze studia Kladno se s vámi loučíme, přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.